Strana 64, cvičení 3, přečteme si zadání. Na grafickém znázornění je uveden počet návštěvníků, kteří přišli na výstavu od ledna do města. Takže prohlížím si to grafické znázornění, vidím sloupce, takže tomuto grafu se říká sloupcový graf a trošku se v něm zorientuji na vodorovné o leden, únor, březen, duben, květen, takže to jsou ty měsíce, kdy chodili návštěvníci na výstavu a na té svislé, no tady vidím tisíc, dva tisíce, tři tisíce, čtyři tisíce, pět tisíc, to je počet návštěvníků, ale mezi jsou ještě kratší čárečky, takže to bude po pětistech. 500 pět tisíc, tisíc pětset, 3000 tisíce, tisíc, tisíce, pět tisíce, tak, abych se nespletl. Tak, bezvadný, Co mám z tohoto grafu zjistit? Který měsíc chlédlo výstavu nejvíce návštěvníků? Musím se podívat na ten nejvyšší sloupec a ten patří březnu. Takže v březnu. Mhm. Mm Který měsíc chlédlo výstavu nejméně návštěvníků? Jednoduché, nejnižší sloupec patří květnu, takže v květnu. Mhm. Mm tak, kolik návštěvníků celkem vidělo výstavu od března do května? Takže pozor, od března do května, takže já musím postupně odečítat z toho grafu. Takže březen, to je až sem, takže to je 5000. Já si to tady zrovna zaznamenám. Duben, tak to je mezi dvěma a třemi tisíci, takže 2000. a květen, to je tady opět stovku méně. Ano, je to přímo na 2000, takže když to dám dohromady, 7000, 9000, 9500 návštěvníků za tyhle ty tři uh, měsíce vidělo výstavu. Tak, výborně. Tak, a kdo jste četl pozorně, tak jste tady zjistili, že tady zhlédlo se s a tady zhlédlo se z. Tady nám autoři asi nechali nějaký nematematický úkol. Co je správně? Zkuste to zjistit.